Jaký jsou vaše přesvědčení, které si nesete z dětství? Musím mít 3 vysoké školy a tvrdě dřít a pak si možná vydělám 20 tisíc. Já můžu dělat 2 hodiny denně a vydělám si kilo. To jsou přesvědčení, které jsme někde nahráli, někde jsme je získali a nasávali jsme je jako houby, protože ten dospělý, my jsme věřili. To byly ty bozy. Tak je důležitý vidět, jak ty rodiče někdy s náma jako mluvili. Tam jsou takový zaklínadla, ty děti někdy jsou z toho zmatený. Já vám dám nějaký příklad. Mně se líbí Jarda Dušek, jak to vždycky používá na svých 4 dohodách, že třeba těm dětem řekneme, okamžitě se uklidni. A on říkal, že i zkušený jogín má fakt jako problémy s tím, aby naplnil tenhle příkaz. Další hláška, okamžitě zmiz. David Copperfield na tomhle čísle makal několik let. Vrať se, budeš normální. Jako chlapeček se umatlá zmrzlinou, spadne mu to na zem, že jo? A máma, ty jsi výborný! Takže on má rozpor v tom, říká výborný, ale zároveň slyší, že v tom je trochu nasranosti. A my jako děti zažíváme spoustu těch věcí, které si někde poctivě ukládáme a formuje se tím právě ta naše osobnost. A pak někdo přijde a řekne, máš nekonečný potenciál, kámo, můžeš dosáhnout, čeho chceš. A my jsme kopa sraček, který si nevěříme, ty vole. Bojíme si cokoliv říct, co si o nás druhý pomyslej. Ne, takhle to jakoby je. My si fakt hodně nevěříme a věříme v závislosti na naší historii. Kdybyste od začátku svého života dostávali ale podporu opravdu jako lásku, fakt prostor pro to zkoumat vaše talenty, vaši jedinečnost, v čem jste dobrý, co vám jde a co ne, a neprošli tím systémem srovnávání. Podívej na Karla, koukej, jak mi anglicky ty byl, překoukni se na sebe, no. Aha, takže to. A já vždycky jsem byl v tom karate už na nějakým stupni, zelený pásek, tak přišel vždycky nějaký voca, se ukázal na ty fialový pásky, řekl, vidíš, Pavle, fialový pásky. Takže jsem byl fialový a říkal jsem si, teď to přijde, hele, hnědý pásky, hnědý pásek, hele, černý pásky. Takže jsem byl celou dobu loser vlastně. Celou dobu vám dává někdo za příklad ty, co jsou dál a dál. A říkají, no, tu máš jako vzor, jako, že se budeš jako zlepšovat. Ale celou dobu jsme nespokojení, protože vám vždycky někdo vytáhne z té reality někoho, kdo je dál než vy. Takže vy celou tu dobu můžete zažívat takovou malou frustraci, že to vlastně furt nejste dost. Z toho je taková vyhybka. Když budete mít svý osobní cíle, tak se nemusíte s někým srovnávat a plníte a jdete podle svého plánu. My všichni v této místnosti jsme produktem své minulosti a nemůžeme nijak setřást ze sebe to, čím jsme prošli. Jediné, co můžeme dělat, je postupně měnit postoj k naší minulosti, výchově a k sobě. A na základě všech těchto věcí, co jsme zažili, máme v sobě bezvadný sebelimitující nastavení. To znamená, že máme spoustu myšlenek a přesvědčení, které určují to, co je v té realitě možné, jak mám fungovat, jak nemám fungovat, čeho dosáhnu, když. A já jsem část svého života zasvěcuju tomu, jaký je to porušovat ty pravidla. A jedno z pravidel, který by se vám mohlo líbit, je, že jsem si říkal zadarmo o peníze. Prostě. Že jsem prostě chodil za svýma kamarádama a říkám, hele, dej mi litr. Prosím tě teda, prosím. A on tak jako, a jako na co? Jako jen tak? A no, tak se uklidni, dobrý, hele, mám tady důležitou věc, takže to neto. Ale já jsem to takhle jako šířil do toho světa, takže každýho kámošem se ptal, hele, dal bys mi 1000? Otázka klasická, na co? Jen tak. Protože když jedeš na tranku a já ti dám, dej mi půlku, tak se mě ptáš, na co jí chceš? No, asi abych si dal do zadku, no, abych jí prostě jet, ne, to je otázka. Na co potřebuješ ten litr, abych mohl utrácet za skvělý věci? Na to to potřebuju. No, jednoho dne přijdu domů, rozkliknu elektronický bankovnictví a přišly 3000. Koukám do popisu transakce a tam napsáno od Richarda, tvého trenéra tajského boxu, to byl ten, Richard trenér, jen tak, smajlík, 3000. Takhle jsem se dostal až na částku 7000, že mi takhle postupně další 4 dali 1000. A to nabízí tu myšlenku, ke který dneska to bude směřovat, že je tady trochu možný víc, než si myslíme. A nabízím vám, aby každý ve své hlavě stvořil takovou malou laboratoř experimentů, kde je jako možný daleko víc, než ty omezený boudíce toho, co nás naučili rodiče a systém. Tyhle ty lidi, co umějí do toho rychle jít, tak ty počas se budou úspěšný, protože prostě si o to umějí říkat, umějí se projevit, umějí do toho jít a ty furt co čekají a seděj, myslíš, že můžu? Už stali fakt všichni, já nevím. Radši ne. To vlastně je jakoby někde jejich odpovědnost, že jsou takový, ale někde mají taky nahráno od systému. To znamená, první, co musíte udělat na téhle cestě, začít si uvědomovat, že takhle fungujete. Začít trošku tu pozornost, kterou máme furt ven, co svět nabízí, nabízet jako do sebe, jak já vlastně funguju. Když on řekl, kdo teď stane, seděla jsem a nic jsem do toho nešla a čekala jsem co druhý, tak takhle to někdy vypadá v těch klíčových momentech, že furt jako sedíme. Já vás zvu do prostoru, že je možný jako víc, než si myslíme. Je fakt možný víc. Můžete dělat denně jednu věc, kterou byste normálně neudělali, jenom vybočit. Ale když tady šéf v hlavě řekne, budeš trapnej, tak nic. Ale náš život pak bude hodně, hodně suchý a vlastně ve finále trapnej, že jsme nedělali ty dobrodružné a nádherné věci. Že jsme nevystupovali z těch obvyklostí.